Pardon. Jsi se trajdli? Jo. Yes. Mám Krása, ho. krása, krása. Stálo mi to za to. Stálo mi to za to. Moment. Je to vždy si facku. Bylo to vtipné. Tady. Do prdele, já jsem... Mám ho. Ty krása, Ivetko. A to nebude ten s tama. Takže on byl v té stodole. Tady je. To ví. Estoy loco. Estoy loco. Mám ho. Jo, ty jedeš, ale ty jsi